Zdravíme, unikátní sněžné vločky a vítejte na mém krále, kde se nepřirozeně naseru nad něčím, na čem by ostatní lidé jen mávli rukou. Tak dneska měl být delší, naprosto retardovaný den. A ten bude zítra. Ale, jak jsem tak psal scénář a do toho jsem se koukal na Taryho videa, tak jsem si řekl, já to asi nedopíšu. Já ten scénář nedopíšu. A přesto jsem ho dopsal. Já ten scénář dopsal. Ale dál a dál jsem zjišťoval další a další věci a prostě ne, já nemůžu točit naprosto retardovaný den, ne dneska, natočím ho zítra, dneska musím mluvit o tom, co mi leží na srdíčku. Na srdíčku mi totiž leží něco, na co upozornil youtuber Pedro. Pedro udělal video, které se jmenuje Tary, tak tohle už je moc. Ano, člověk by mohl souhlasit s tím, že tohle už není běžné množství retardace, tohle už je trošičku moc. Takže ještě bych chtěl říct, že mnohdy jsem obviňován z toho, že jdu po youtuberech a je to úplně hnusný, protože to dělám jenom kvůli views. Že si na ně stěžuju kvůli každý píčovině a přitom sám ani náhodou nejsem svatý. Myslím si, že každý, kdo kdy na mě koukal, tak tomu to musí být jasný. Jako v porovnáním s velkým množstvím českých youtuberů, tak svatý rozhodně jsem. Ale řekněme si upřímně, to je jako mít největší penis pod 10 cm. Jako cool v té kategorii, ale samo o sobě to není takový úspěch. Já nejdu po youtuberech kvůli každý píčovině. Já bych to přirovnal k tomu, že držím v ruce kulomet a střílím do terče. A když mi někdo skočí před ten terč, to je chyba toho člověka. Já nehledám, koho dalšího zasáhnu, já střílím na jedno jediné místo. Když tam někdo vběhne, to není můj problém. Tím chci říct, já si svůj cíl nevyhledávám. Ten cíl si vyhledá mě, tím, že tam přijde pod mojí palbu. Tak čím se dostal tady pan Tary pod mojí palbu? Je to snad tím, že jsem nebyl pozvaný na parkour s Tarym. Aha, tím to být nemůže, protože já byl pozvaný na parkour s Tarym, ale Tary neměl čas na natáčení. Někdo by se mohl zeptat, Martine, to jsi tam chtěl jít jenom kvůli tomu, aby si měl celou dobu sarkastický poznámky k Tarymu. Možná, ale bohužel podle Taryho slov tahle série už netáhne čísla, takže žádné natáčení se mnou nebude. Proč tedy skutečně natáčím tohleto video? No z těch samých důvodů, kvůli kterým natáčel video Pedro. Akorát tady jde o to, že Pedro je v podstatě velice hodný člověk. Je skvělý člověk, je to člověk od rodiny, člověk, který reprezentuje, člověk, který je slušný, člověk, který když se naštve, tak se stále naštve takovým tím způsobem, já nejsem naštvaný, já jsem jenom zklamaný. A já si myslím, že při nějakých příležitostech to je super metoda, ale pak jsou příležitosti jiný, kde je lepší nazvat Čuráka Čurákem. Stejným způsobem, když tady byl ještě Mikey Čurák. Předtím, než mu srazili kanál za všechny ty špatné věci, které on dělal. Protože tenhle ten youtuber byl třeba schopný jet po dálnici přes 230 km v hodině a ještě se přitom jak kokot natáčet. A nejenom to, on byl schopen klidně předjíždět zprava, což je totální kokotina, která akorát může zmást nějaké řidiče a může dojít k autonehodě. No jasně, ale to mluvím o Mikey Čurák, o něm víme, že je čurák. Co udělal Tary? No tak Tary, ten jel 240 km v hodině po dálnici, předjížděl zprava a ještě u toho jak kokot vysvětloval, že je blbý, když lidi, kteří nemají dostatek zkušeností, nebo lidi, kteří jsou moc starí na to, aby řídili, že řídí, že jsou nebezpeční pro sebe a hlavně pro svoje okolí. Ale na rozdíl od toho nějaký 12letý usmrkanec, který jde v Audině, předpokládám, že tady mu je 12, protože se tak minimálně vyjadřuje, sice nechápu, jak dostal řidičák, ale asi nemá řidičák, protože jak mluvil o těch různých věcech ohledně dopravy, tak se zdálo, že vůbec neví o tom, že na dálnici je rychlostní limit 130 km v hodině a že zprava se fakt předjíždět nemá. Každopádně někdo tak nezodpovědný by rozhodně neměl sedět za volantem. A tohleto video, hádejte, kde teďka je. Tohleto video je teďka nikde. Protože já jsem ho stihl otevřít, abych se na něj koukal, protože jsem si říkal, Martine, otevři si to video, stáhni si to video, protože něco mi říká, že to video bude brzo pryč. Neuvěříte, to video je pryč, ačkoliv mělo nějakých 240 tisíc zhlédnutí a krásných 12 tisíc lajků a 13 tisíc dislajků. Takže se ukazuje, že aspoň 13 tisíc lidí má něco, co by se dalo nazvat mozkem. Což je popravdě překvapující číslo, když uvážíme YouTube. Tohle video samo o sobě bylo fakt nasrání. A já doufám, že to nebyla reklama na Audinu. Protože jestli to byla reklama na Audinu, tak marketingové oddělení Audi jsou možná, a teďka tady hodím něco, co by mohla být kontroverzní myšlenka, Ne, není to kontroverzní myšlenka pro kohokoliv, kdo má mozek. Lidi v marketingovém oddělení Audi musí být evidentně čuráci. Možná jo, třeba ty 4 kroužky jsou ve skutečnosti piercingy na čuráka. A já jsem se jenom celou dobu na to logo koukal blbě. A tohle dává smysl. Ale ačkoliv Pedro právě ve svém videu nejvíc mluví o problematice tohletoho řízení, tak nejvíce času stráví na jeho jiných videích. Na jeho videích o obchodě s hračkama Bambule. Tam je ale mnohem mírnější, než byl právě u tohletoho videa, který v tuto chvíli už neexistuje. Jde totiž o to, že pan Tary udělal video, jak jde nakupovat hračky v hodnotě 100 000 korun do hračkářství Bambule. Zajímavé ale je, jak často zmiňuje název tohletoho obchodu a jak je totálně specifický. Tak specifický, jako když já mluvím o nějakém produktu, který mám na reklamu. Jako kdybych zcela organicky řekl, že jsem se koukal na tohleto video na mém Lenovo Yoga 920. Tohle mimochodem nebyla reklama, já jsem za to nedostal zaplaceno, já všechny věci k Lenovu mám momentálně splněný. Problém je, že jsem nikde ve videu, anebo v popisku videa, nebo kdekoliv, nenašel informaci o tom, že by šlo o sponzorovaný video. Nebo že by šlo o spolupráci, nebo že by šlo, já nevím, o nějaký sexuální styk. Předpokládám, že i o tom by se muselo mluvit. Nebo minimálně si myslím, že tady by se nestyděl o tom mluvit, když uvážím jeho Instagram. No v tomhle videu s charizmatem mé uřízlé pravé nohy nakupoval hračky. Popravdě, u Taryho videí vám vyloženě nevadí, že je každý 2 minuty nějaká videoreklama. Protože díky tomu máte aspoň každý 2 minuty nějaký oddechnutí a můžete se koukat na videa, které jsou tvořený lidmi, kteří skutečně mají nějaký talent. Pak zase přijde jeho video a vy si říkáte, za chvilku už bude další reklama, super. Nakoupil tedy hračky za 100 000 korun, protože tady je ten problém. My nevíme, zdali on skutečně ty hračky koupil, anebo jestli je Bambule dodala. Já předpokládám, že Bambule dodala, protože, jak Pedro díky svému investigativnímu reportérství zjistil, tak ano, skutečně jednalo se o spolupráci. Já jsem se snažil od Bambule zjistit více informací, ale bohužel na zprávy momentálně neodpovídají, protože se blíží Vánoce a asi nestíhají s tím návalem fanoušků od Taryho. Potom během několika dalších dní vydával videa, jak unboxuje tyhle ty hračky, kde bylo zase zmíněný Bambule asi jenom 200krát. Následně ale jsme se dozvěděli, že tyto hračky hodlá předat do nemocnic. Což je super a nehledě na to, jestli on ty hračky koupil, nebo jestli Bambule dodala, tohle je dobrá věc. Protože za předpokladu, že on je nekoupil a Bambule jenom dodal ty hračky, tak stejně mnoho těch děcek v nemocnici ho asi rádo vidělo. Ale stejně není trochu problematický, když má jméno videa, že kupoval hračky za 100 000 korun a možná je tady nějaká malinkatá šance, že je skutečně nekoupil. Jako i kdyby to tam momentálně uvedl. Ty videa už mají teďka 400 000 zhlédnutí a tak. Už další zhlédnutí zase tolik přibývat nebudou, takže tenhle ten update slouží jenom pro pár lidí versus ty lidi, kteří to mohli možná vědět předtím. Hlavně doufám, že to nebyl právě nápad toho marketingového týmu, aby tyhle ty věci případně zamlčel. Protože to je vážně nečestný. Ale už jenom to, že to neoznačil jako reklamu, je docela dost nečestný samo o sobě. Někteří lidé, které já znám a jejichž názor asi vážím, tak mi právě posílali jeho video a říkali, koukni na to, jak se tady chová, třeba právě u toho předávání hraček. A já musím říct, že jsem zase neviděl nějaký ohromný problém s tím, jak on se tam choval s těma dětskama. Protože ta situace pro někoho, kdo není zvyklý být v nemocnici, jako třeba pro mě, kdo strávil jako parchant docela dlouhou dobu v nemocnici, tak prostě je to nezvyklá situace, člověk může říct nějakou blbost tu a tam, to je úplně normální, stane se. To, co mě hlavně ohromilo na jeho videu z nemocnice, bylo to, že na sobě neměl tepláky. Z toho, co jsem lehce vypozoroval, to je něco, co se často nevidí. To je asi tak vzácný, když já si na naprosto retardovaný den vezmu celý oblek a nejenom tu vrchní část, která jde vidět ve videu. Ale prostě, teďka bych se velice rád dozvěděl, jestli on skutečně tyhle ty hračky koupil, anebo jestli právě tyhle ty hračky byly poskytnutý tím obchodem samotným. Děcka dostali své hračky, to je super věc, že předal a všechno takovýhle. Ale stejně, je to něco jiného, když ty hračky sám ten člověk koupí, a když to víceméně prezentuje, že tak koupí, a když je dostane jenom předá. To je to samé, jako když já jsem teďka dělal ten unboxing na ty auta na dálkový ovládání, který jsem dostal od Gearbestu. Ty auta jsem samozřejmě dal do dětského domova, protože je mnohem lepší, aby ty auta měly děcka než já. Ale tohle není to, že já jsem nějaký dobrák, já jsem něco dostal zadarmo a tak jsem to dal dál. Já jsem ten samej zmrt, co jsem vždycky byl. Stejně, jako když jsem dělal sbírku, když jsem lezl na Akonkagu a budu ji pravděpodobně dělat znovu. Vy, lidi, jste dali 50 000 korun. A já jsem potom neudělal video, dávám 50 000 korun na handbajky pro děcka s tělesným postižením. Protože ty peníze jsou od vás, ne ode mě. Jako už v minulosti jsem viděl, kdy Tary psal na svém Instagramu, že rozhodně se nehodlá měnit proto, když mu lidi vyčítají, že je čurák. Nebo když mu lidi říkají, koukej na tebe děti, měl by se schovat líp. Ale tenhle ten přístup k životu mi vždycky přišel totálně na kokot. Když já se chovám jako kokot, což uznávám, že se děje překvapivě často, tak to chci slyšet. Protože když já se chovám jako kokot, tak já se chovám jako já a nevšímám si, že se chovám jako kokot. Když mi to nikdo neřekne, hádejte, jak se budu dál chovat. Jako kokot. Ano, není to veselá věc, co slyšet, když se člověk zachoval jako totální zmrt. A je docela těžký si připustit, když se zachováte jako zmrdi. Ale vaše reakce na to by neměla být, ale já jsem unikátní sježdá vločka. Ne, vaše reakce by měla být, jako možná máš pravdu, uvidím, popřemýšlím nad tím, budu nad tím meditovat. My rosteme a my se měníme jen díky tomu, že vidíme, co naše akce způsobují dalším lidem. A jako člověk, který dělá hromadu chyb, tak vám řeknu, že stojí pěkně za hovno vidět, co moje akce můžou způsobit dalším lidem. Ale ještě víc za hovno by stálo, kdybych já se ze svých akcí nedokázal ponaučit. Zároveň bych rád zkázal Audi a Bambuli. A teďka Audi, opravdu nevím, jestli tam to byla nějaká ta spolupráce, u Bambule to aspoň víme. Kontrolujte si, co ty lidi kurva dělají. A jsou tady pořád lidi, kterým docela záleží na tom, aby se věci dělaly podle pravidel, legálně a nezmrdilo se tady. Jestli chcete víc informací o tom, jak můžu dopadnout zmrdi, tak se zeptejte třeba youtubera Mikey Pán, teda ex-youtubera Mikey Pán. Napište mu třeba na Instagram. Teda ne na Instagram, protože ten mu smazali, že jo, protože je kokot. Napište mu... Oni mu smazali vlastně všechno, protože je kokot. No tak vidíte, jak takovýhle lidi dopadnou. Takže děkuji za vaši pozornost, pokud jste fanouškem Taryho, tak mi nezapomeňte napsat, že jsem naprostý kokot a že já si nikdy v životě ani nebudu moc dovolit Audinu, protože to je můj velký sen a tak mě to strašně raní. A já si z tohohle taky udělám komerční video, kde to aspoň přiznám a bude to reklama na Gearbest. Můžete kouknout do popisku videa a koupit si třeba tenhle ten mikroskop, který já používám na to, abych mohl holkám posílat fotky svýho penisu. Děkuji za vaši pozornost, můžete mě sledovat na Facebooku, na Instagramu a na Twitteru. Zatím se mějte a nezapomeňte koukat na moje zpravodajství Naprosto retardovaný den. Zatím se mějte a čau. Tak dneska mám konečně úplně nádherné tričko. Tohle je z Gearbestu, link v popisku videa. Další skvělý trička jsou na Real Geeku anebo Gamlery v popisku videa.